trenér je Michal Janeček. Jeho moto? S úsměvem jde všechno lépe. Je vyučen jako dřevohlot, jak sám udává. Aleš Schwarz! Let. Fight Club KKO, Poprad, jeden zápas v K1, jeden zápas MMA. Jeho trenér je Jan Kirschbaum. Jeho moto nikdy se nevzdá, jeho vzor je jeho manželka a jeho dítě. Petr Lazarák! Street fight do 85 kg. Tak a jdeme na to, opět nás tady čekají tříminutová kola, ve kterých jde o ukončení. Bodovat se nebude, případně kdyby během těch třech kol k ukončení nedošlo, pak by tedy přišel na řadu. Extra round, ale moc to nevypadá. Tak tohle jsem nečekal, protože Aleš je skvělý postojář, tvrdák. Wow. Možná skvěle jsem přehnal, ale tvrdák. Tak souboj se pomalu dostává až mezi diváky. A teď na zem. Sledujeme pořádně tvrdý zápas obou stran. Za sobou první minutu prvního kola, vypadá to, že jaj, kluci tady jdou trošku na hokej. Tak tady to vypadá na knockdown z jedné druhé strany. Nejdřív Lazarák trefil Schwarze, teďka Schwarz trefil Petra Lazaráka. Zvědavě, co budou dělat v druhém kole. Tak toto je opravdu street fight, jak má vypadat. Ne, to je krásný sport. Jak jsi říkal, občas bitva u mantinelu. Low kick, ale hned na druhé straně úder. No, kontakt s diváky tam trošičku probíhá. A máme tam... za chviličku k zastavení a přenesení hry do středu, pokud... A pozor, všechno jinak. No, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. A myslím, že sám Honza Frána neví, jestli to má přesunout nebo nemá, protože v této situaci jsme ještě nebyli, že by někdo ležel takhle v rohu zády opřenej. A jsme tam, takže přesuneme situaci do středu, nebo minimálně do postoje, výborně. Lepší rozhodnutí. Závěrečných 15 vteřin. A jeden z kluků už se nechce bránit, chtějí jenom útočit, což mi přijde fér. To je přesně to, co diváci mají rádi. Ne úplně tak někdy trenéři zápasníků. Ne. Wow. Sami slyšíte tu bouřlivou atmosféru. Dneska to tady teda lítá. Minule jsme to ukončovali sabmicima tady. Teďka tady lítají tak tvrdý rány, že ani já bych tam asi dneska nechtěl jít. Je to totiž strašný vedro. I tady v garáži obchodního centru 6 je minimálně 26 stupňů. Tady vidíme to ten první knockdown. Za mě musím říct, že je to fakt skvělý kolo, skvělý první kolo druhého zápasu, kde oba dva borci ty si nedarujou ani jednu volnou chvilku.
Holky z Wolfinger se pozbuzujou, pozbuzujou diváky. Atmosféra je tady opravdu skvělá. No a nás čeká druhé kolo. Tady pod náma vidíme Alexe Cvernus, který si přinesl šejka z McDonaldu. A jdem na druhé kolo. Opět začínáme hned z ostra. Parádní rukou. Aleš tam trefil tu zadní. Ale Lazarek je tvrďák, je z tvrdýho gymu, patří, je ze stejného gymu, jako je Juraj Figura, který tady vlastně dneska měl taky zápasit, ale vzhledem k tomu, že dostal těžší knockdown na tréninku, tak bohužel nemohl. A tady vidíme nepovolené koleno, i když mě se zdálo teda, že bylo do těla, nevím, jak to je. Taky mě přišlo, ale ta hlava tam byla trošku skloněná, ono těžko říct. Je pravda, že děláme to hlavně tak, aby nešlo o zdraví. Tak. Klinč a opět jsme u mantinelů. Tak v této pozici ty údery jsou hodně nepříjemné. Tady už se někomu nechce, to vypadá. Když zase... Pozor. Lazarák je neuvěřitelně tvrdý. Já jsem to nedořekl s tím jeho soukmenovcem Jurajem Figurou, který je vlastně taky odchovanec ze stejného klubu z Prešova. Ten tady předvedl neuvěřitelnou bitku s Tomášem Dudou, který dneska dostal druhou šanci proti Danielu Ligockému, vzhledem k tomu, že mu končili zápas kvůli zranění. Krásný strach. Škoda, že na té zemi neměl větší stabilitu, Aleš. Ale máme minutu do konce, tam by se to ještě mohlo stihnout ukončit, pokud Petr Lazarák nepředvede nějakou senzaci. Je pravda, že v polovině kola už vypadal, že je trochu načnutý, pak se ale dal dokupy a znovu bojoval naplno. Přijde mi, že tam ale šahá po nějaký páce na ruku. Máme 30 vteřin do konce a ale celý zá do banku. 25 vteřin na ukončení, to si nejsem jistý, jestli zvládne. Lazarek tam dobře držel těla, ale teď má Aleš prostor na údery. A 10 vteřin do konce, to už nezvládne. Netrefuje to čistě. Aleš to sice neukončil, ale udělal si dobrou pozici pro třetí kolo. No, rozhodně. Fight karta, jdeme do třetího kola. Tady můžeme vidět opakovaný záběrek, parádní trefy od Aleše Švarce. Třetí minutovka tohoto druhého utkání dnešního večera IAF Street Fighter 4. Další kontakt s mantinelem. A
vypadá to, že Aleš se přenízl na zem a jsme tam. Zase je ve vítězce, není úplně v ideální pozici, protože tohle je zrovna situace, kterou by rozhodčí mohl úplně klidně přerušit a posunout je do středu. A prakticky jsme začali tam, kde jsme skončili ve třetím kole. Ano. Teď jenom uvidíme, jestli to za 2,5 minuty dokáže ukončit, což si myslím, že není takový velký problém. To je ručník. To vypadá, že přehodil ručník. Já jsem to teda neviděl, ale asi ano. Je to tak. A myslím si, že je dobré rozhodnutí trenéru. Já si taky myslím. Je vidět, že kluci z Prešova jsou rozumní a vidí, že se nám sem ještě vrátí s kolegou Stájovým a neudělali rozhodně ostudu. Zdáním soupeře vyhrává Aleš Švář!